Tak Dave, jak se připravuješ na Bali Big Wave 6? Snažím se za prvé moc nepít, hraju tenis, chodím hodně surfovat, ale na daleko lepší vlny, než který tam budou. Kdo si myslíš, že vyhraje Bali Big Wave 6? Já mám jako několik favoritů, ale myslím si, že nejlepší z nich je Ondra Moravák. Dobrý, a co bys si chtěl vzkázat svým fanouškům a faninkám? Faninkám? Ať přijdou fandit, jestli teda budu závodit, já ještě nevím, jestli tam v tom termínu budu. A fanoušku moc nemám asi, no, bohužel. Možná ten Ondra přijde za fandit, třeba. Tak jo, díky. Díky.